Zdravím, já jsem Rakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Age of Mythology Retold. Čeká nás čtvrtá úroveň atlantské kampaně Odinova věž a Castor pluje na sever s atlantskou armádou, aby na jejich místo dosadil Severany a jejich bohy. Myslím si, že ten popisek je tady špatně napsaný, že je to špatně přeložený z angličtiny, že sem jdeme jakože nahradit ty Severany a jejich bohy těmi Atlantiany a atlantskými bohy. Tady to vyznívá tak trošku opačně. Ale uvidíme, co uvidíme v samotné úrovni za chviličku. Sailing here was an excellent idea, sir. The Norse will not be expecting an attack in their homeland now. That's the idea. Our scouts have seen only a few Norse troops around, but the terrain is rough. Many cliffs. They could be hiding. This is where they have built their temples, so there will be some soldiers here. Odin's temple is our target. We're going to send a message to the Norse. No OK. Takže jdeme hned vyrábět vesničany. Nějaký vesničany tady rovnou jsou, takže okamžitě posíláme něco dělat. Zdá se, že z této plošiny není cesty ven, ale Kronos nám dal možnost posunout. Můžeme zde postavit budovy a pak použít můj rozletum, abychom je posunuli za útesy. Aha. Závěrečné, nepřátelskou budovu dekonstruují, cílový hráč získá zpět své zdroje, ale ztratí budovu. Zaměřte na skupinu nepřátelských jednotek, zaměřte na místo, kam dopraví všechny své vojenské jednotky. OK. Nevím, proč tady netěžili ti vesničané, asi jsem to nějak špatně naklikl. Máme na začátku nějaký vojáky, takže se tady hned nějak sjednotíme a jdeme se mrknout, co můžeme stavět. Máme nahradit tři chrámy. To jsou teda očividně tyhle ty. Zdá se, že tahle věž chráněná nějakou bouří. A tu bouři vytváří tyhle ty tři chrámy. Když nahradíme vlastními chrámy, mělo by to ustat. OK. Tak, teď co tady chceme postavit? Máme docela dost surovin. Takže já bych klidně začal teda rovnou tady postavíme pevnostku. Další vesničani se můžou vyrábět. Už mi se buguje kurzor, jo? Teď je vidět, že tam mám furt těžbu zlata, i když zlato vůbec netěžím. Nevím, čím to je způsobený, ale velmi často ten kurzor se zasekne na něčem, co už dávno nepoužíváte. A stávalo se mi to i v předchozích úrovních. Nevím, jestli se to stane v každý úrovni, ale velmi často se to stává. No, takže takový trošku nemilý, ale tak to se nebude vyložit nějak problém, je to jen takový trošku oprus. Uděláme nějak, nevím, od každé kasárny jednu, uvidíme, co budeme chtít dělat za vojáky. Zatím teda děláme takhle nějak všechno. Tohle je určitě velmi dobrý. Takže se mi budou pasivně healovat všichni hrdinové. Což vzhledem k tomu, že můžeme všechny vojáky upgradeovat, že jo, na hrdiny, tak to je velmi, velmi fajn. Co je ještě fajn mít ten temple, na což jsem trošku zapomněl. Takže ten postavíme třeba tady. A tohle taky by to chtělo, abychom mohli dělat nějaký ekonomický upgrade díky. Snažím se stavět ty budovy tak, aby mi to tady, aby se mi vloženě nepletly, aby se mi s tím dalo nějak pohybovat. Tak, to je ta regenerace hrdinů, další vojáky zatím nedělám. Nevím, jak je budeme potřebovat. Tady je, že tenhle věštec. Věštec hrdina nastaví přízeň náklady na nula. Takže budeme dělat nový věžce, budou to rovnou hrdinové, to je docela fajn. Ten první už je hrdina, ne? To jsem poslal někam sem, jo. Tady nějaký zlato. Jo, vozu se nedá nikam teda dostat, tady jsme fakt uvězněný.
Ale můžeme tam napsat i podle mě v tom popisku. Já nevím, tady není záznam diskuze nikde, to většinou v těch hrách bývá. Tady to teda nikde nevidím. Nevím. Taky na nic, potom když prostě to chcete přečíst znova, co vám tam říkali, tak nevíte. No, to je jedno. Tam podle mě psali, že si máme přesouvat budovy, ale to tady nejde, tady jdou přesouvat jenom jednotky. Lesní požár, Severané útočí, skvělý. A oni nám zničí celý tenhle les. Plus ještě tam tudy zaútočí skrz ten les, ale hlavně ho zničej. Tak já jsem se tady buffnul jednotky, mám nějaký těžký fanatiky. Vše lepší varianta tědlech, no, oni jsou reálně slabší, ale... Ukazuje mi to, že na mě někdo útočí, ale nikoho nevidím. Každopádně udělali jste tady teda jako i otůrek na mě, to jsou teda milí. Tak já jdu udělat nějaký vojáky, ať máme něco, jo, útočí na mě jízdou. Určitě nemoc vylepšenou. A mě si ty vojáci měli potom ještě sami healovat, takže bychom měli být tady v pohodě. Jsem pošlu takhle spotera. Jo, teď se mi zase zasekl mečík jako kurzor, mám všude mečíček. Ty kurzory tady nějak prostě blbnou, nevím proč, ale to je teď jedno. Jsem tady rychle vyrobil nějaký jednotky, ať máme něco. Jo, on dostojí vlastně tu energii. To, že děláte ty hrdiny. Že určitě fajn, že tyhle už jsou jako hrdinové originálně. Tady nám chybí zase tohleto. Třeba víc těch prístů, nebo no, nejsou prístí tady těch týpků s těma holema. A dávat je tak, aby se nějak nepřekřižovali těma kruhama, aspoň teda tak to vypadá, že by se měli dávat podle všeho. To mám takhle sem. Dalšího pošleme někam sem nahoru. Tady můžeme udělat nějaký upgrade, rychlejší těžby dřeva, asi ne, dřeva máme nejvíc, tak za to. Jo, aha, tak tady, posunout budovu v čase, tak oživně možná, jestli to je to přesouvání těch budov, nebo, nevím. Těžko říct. Tady jsme našli nepřátelskou pevnost. Ta se dá pravděpodobně teda dobít. Tady se teda bohužel nehýlujou, protože to nejsou hrdinové, to jsou normální jednotky. A další útok a dokonce tady mají už i lepší vojáky proti nám, už to není úplně jako jen základ, ale my to máme o hodně víc, takže tady oni sice mají ty vojáky, kterým to pěkně buffujou, ale nemají co buffovat, takže jim to moc nepomáhá. Tak, já chci dělat ještě zbytek tědlech. Co mi chybí? Jo, to stojí jídlo. Já nemám vůbec jídlo. Proč nám jídlo? Já jsem dotěžil ty keříčky a nevšiml jsem si toho, tak to je samozřejmě trošku problém. Bez jídla to úplně nepůjde. Hele, tady nahoře nějaká relikvie. Levnější vylepšení technologií v chrámu. Jo, proč ne? Zároveň jsme objevili, že tady je další centrák, kam se dá dostat. Že to je všechno velmi příjemné. Tak, tohle dáme sem, to by mělo být, že nebudou v tom range snad. Tak a tady máme teď trošičku moc vedle sebe. Další pošleme sem. Nemůžeme se už posouvat, ale že hrajeme ve třetím věku pouze, to je trošičku nemilý. Co je nejvíc nemilý, je, že máme furt málo jídla. Máme hodně dřeva od sebe hodit, protože mi chybí ještě hodně domečku. Nebo ne hodně, ale... Několik. Další útok na nás. Dva ty útoky pořád cílej, každý útok je trošku silnější než ten předtím. Není jak jako zvlášť, ale samozřejmě trošku jo. My se potom přesuneme samozřejmě k lepším jednotkám. Jakmile na to budeme mít čas. A suroviny. Burek.
Tak, kam můžeme naházet teda ještě tyhle ty spoterky? Tamhle nějaký, tady nějaký. Jaký jsem posílal sem, ten tam očividně nedošel. Taky jsem někoho posílal pro tu relikvii a tu očividně ten týbek taky neodnes. Takže vezmu tady nějakýho toho dědu. A ti jde přinést teda. No. Tohle je tady asi dobrý. Tak nějak. Tohle určitě chci. Pak chci lučišníky, ale oni stojí, no nestojí zase tak moc zlata, stojí nějaký zlato. Shit, tohle jsem tam nechtěl v té armádě. A už jdou zase další, tentokrát jízda převážně. Pohodička, pohodička. Úplně bez problémů zvládáme. Uděláme pár tady těch satyrů. Skvělý, začal mi docházet ještě dřevo. A máme 6 nečinných vesničanů, aha. Já bych si docela asi přejdu na políčka. Je tady vždycky někdy těžím nějaký keře, pak na to zapomenu, ty vesničany přesunout, akorát tady hodinu koukám. A nic nedělám, což je trošku problém, takže jdeme těžit hodně dřeva. Pak to pošlem na ty pole. Máme dozvu akurát, abychom zautočili na tu pevnost. Nevím. Ještě máme nějaký ty satyry tady. To vylepšení stojí co? Dřevo, aha, skvělý, tak to je přesně to, co nemám. Jako já žádný suroviny nemám pořádně, tak je pravda. Tenhle tady stojí dost blbě. Kam bychom ho šoupli? To musíme šoupnout už někam sem. Myslím si, že by to mělo být tak, že prostě ty týpci nestojí v kruhu jinýho, aby měli maximalizovaný ten příjem, nebo co nejmaximálnější. Tohle rozhodně potřebujeme upgradenout. Tohle. Tak, tihle jsou, nebo já tady mám víc těch jednotek, které nejsou vyupgradovaný. Ale dobrý, že mám pořád si armádu. Nemám tu žádný omezení času, takže nemusíme někam vyloženě spěchat, prostě si pomalu budujeme armádu. Až bude armáda ready, tak pak zaútočíme. Myslím si, že to je v pohodě. Nějaký vesničany bych rád. Začneme teda pomalu, a tebe ne chlapče, ty zůstaň tady. Tyhle začneme pomalu předělávat na ty políčka. Stojím klasicky jakoby ze zvyku ty políčka, takhle u toho centráku, ale u těch vesničanů je to jedno. A na to jsem zapomněl, jsem ty vesničany vylepšit na hrdiny, což vám zlepší příjem, tak to uděláme za chviličku. 150 dřeva, tyjo, jako ten národ je hodně náročný na dřevo. Políčka stojí hodně, vojáci stojí hodně. To povýšení stojí co? Jídlo a trošku dřeva. A to nemám ani náhodou, na to bych to povyšoval všechno. Ale můžeme pomaličku, no. Postupně to všechno povýšit, tady zase útočí nepřítel. Tady 4 nečinný, potřebujeme dřevo. Tak a máme rozvojáku, já zkusím útočit na tu pevnost. Myslím, že nemáme vyloženě co ztratit, aspoň se můžeme posouvat dál, můžeme tam najít nějaké nové věci, které se nám budou hodit. Co nějak mi tady křiče, že chrání věž za všechno, za každou cenu, pozor! A berou to docela vážně. Nějaký fialový nebo růžový typci nás tady šli srovnat. Tam je další pevnost hned. Ok, tak se stáhnem. Jsem chtěl útočit, ale nevěděl jsem, že je to tak drsný s těma pevnostma. Tam je hned další. Takže se na chviličku stáhnu. Vyléčím se, uděláme nový vojáky a budeme pokračovat v puši.
Mezi tím zkusíme udělat nějaký nový jednotky. Tak já jsem se tady nastavoval ty klávesové zkratky, nějak jsem tam s tím trošku bojoval. Mi to nešlo úplně nastavit, jak jsem si představoval. Tak, ještě nějaký mílíčka doděláme. Nemáme moc jídlo, dělám ty satyry tady. Se nemyslím, že jsou úplně špatný. Máme velký damage. Je bonus proti budovám, jo? Ok, tak ty satyrové jsou dobrý na ničení budov docela. Teda zdá se. Už se může hodit, takže to nám rozhodně nevadí. Zkusíme udělat nějaké základní jednotky, ty nejsou nic moc. To je všechno hodně jídla. Ale my máme teď hodně toho dřeva, takže můžeme na jídlo trošku přejít. Vypadá to, že už na nás zase někdo útočí. Je teda nadšenej. My teď máme tak skoro polovinu armády nevylepšený na ty hrdiny, takže s tím si musíme trošku pohrát. Zároveň potřebujeme tyhle ty normální vesničany vylepšit na hrdiny, to všechno stojí hromadu peněz. A pořád si myslím, že hodně dřevařů by mělo být na jídle. Takže o to se taky jdu tady postarat. Kolik máme? 36 populace zaplněno vesničanama, tak uděláme ještě nějaký další. Koukám, že zlato teď moc netěžím, ale já ho tady za ten národ potřebuji asi nejmíň, takže to není zase takový problém. Většinou těch ostatních surovin potřebujeme o hodně víc. No a teď je problém, že já vůbec nemám jídlo na vylepšení těch jednotek a nepřítel už je zase tady. A já tam furt mám těch hrdinů docela dost. Oni neútočí moc velkou armádou. Tak, začnu to pomalu vylepšovat. Co jde? Vždycky přeskočím tu ikonku, dobrý. Tak to je poslední týpek, který zbýval a máme to zase celý vylepšený, máme armádu asi použitelnou, tak jdeme na útok. Máme to taky hodně nakombinovaný, ale to asi dobře. Máme tam něco na dálku, něco na blízko, myslím si, že to je dobrý. Tak tady si máme tu jízdu, tyjo, tady mají věží. Okay, jak začneme tou pevností, nebo těma věžema? To by nemuselo být špatný začít těma věžema, jestli bychom je ničili nějak výrazně rychleji než tu pevnost, ale to úplně nevypadá. Tady nám asi umře, tady ti jakoby nejslabší vojáci umírají docela snadno. Dobrý, tady je pušné, a dokonce tady i vesnička, kterou si můžeme zabrat, takže to je fajn. Koukám, že jsem tady vytěžil všechno dřevo zase. Pošleme nějaký z nich dopředu stavit teda tu novou základnu tady. Pozor, pozor, pozor. Můžem dělat zbrojnici? Můžem, akorát jsem ji neudělal. Takže to jdeme napravit. A tady pohodka. Důležitě, že tady není žádná průchodová cesta někudy jinudy, pokud dobře vidím, takže můžeme nádherně pokračovat tudy dál. Nemusíme se bát, že by nás někdo někde obešel. To utočil nám dozad nebo něco takového. Hele, socha Valkýry. To je tu věž. Věž ničíme. To je to nejmenší. Obři. Tam jdou po těch rangetkách, který nám tady zůstali trošičku zranitelný teda. Moje milička nějak tady se na ochranu mých rangetek vykašlali bohužel, z části. Ale dobrý, tohle jsme zabezpečili. Ono se nedá chodit skrz ten kruh, což jsem úplně nevěděl, když jsem sem šel. Nevadí. Tak, můžeme asi to zakempit klidně tady. Zatím. Tak, vylepšíme si všude rychlosti výroby jednotek, ať to dokážeme vyrábět nějakým smysluplným tempem. Nepřítelé přede mnou, za mnou. Počkat, oni mi obešli, nebo? Nechci ještě asi útočit na to město. Chci to
to bránit někde tady. Hele, tady máme vesničany, který tady můžou dojít pro tuhle věc a donést ji zpátky. I když já je tady budu chtít asi nechat. Bojujte, bojujte. Pošleme zpátky nějakého normálního vojáka, nevím, třeba tohodle. Vidíš těch vesničanů. Necháme tady zatím těžit dřevo. Jdeme upgradeovat postupně tady na nějak ty vojáky, chybí nám zlato, jo. No, ne dřevo, ono by to fakt chtělo těžit to zlato. Musíme vyrobit nový vesničany na zlato. No a ono to chce dál tlačit, ale já na to teď fakt nemám suroviny, no. Udělám nějaký satyry. Můžeme dělat ty hliněný muže, já jsem je za celou dobu nepoužil. Nevím, jak jsou dobrý. Mohli bychom tady teda taky udělat nějaký nový budovy. Výrobní. Aspoň pár těch základních. Nebo klidně jenom takhle zatím. Jo, už se útočím, aniž bych chtěl. Nevadí. Zkusíme tady udělat teda něco tohodle. Máme docela hodně jídla, tohle to jídlo. Já vůbec netuším, jak je to dobrý. Třeba to nebude úplně špatná jednotka. No. Seřezovací body můžou být čeho tady, pro mě za mě. Burek. Mámži. Tady ho máme, Promethean. Jo, to nevypadá úplně špatně, stojí to jenom jídlo. To nějaký další přídavek do naší armády, nejsou trošku pomalí? Ne, ani ne, no jsou možná trošku pomalejší než zbytek armády. I když ne, ty mají 3-8. Takže to mě nějak nespomalí, protože stejně jsem měl pomalejší věci, takže pohoda. Samozřejmě bych vytrvat, než se nějaký vyrobějí, ale my asi zahájíme ten útok dřív, nebudeme na ně úplně čekat. Tady ještě tohle to vylepším. A můžeme asi jít pomalu útočit. Tohle vylepším. A jdem kupředu. Jo, oni přijde další vojáci samozřejmě, ale tak ty můžou přijít už v průběhu, ty tady nepotřebuji hned pozor, tyhle, jsem si nevšiml těch ledových obrů. No, tady nějaký ztráty budou, ty jo. A pozor. Další obři. Tohle bude docela hodně ztrátový. Tady mě nepříjemně překvapili. Ty mílička tady docela schytávaj. To nás střílí, tady ještě věž. Tady jsou ještě ti hlinění muži, pošlem si je sem. Tak, je tu trošku binec, zničíme nejdřív ten centrák. Ty, jak se to jmenuje, satyrové vypadají dost jako fajn, oni jsou fakt dobrý proti těm budovám. Normálně jsou rangetka špatný proti budovám, ale tyhle jsou dobrý. Nebo je to takový jako asi napůloblácí stroj nebo něco takového. Nebo oblácí jednotka, teda stroj to není samozřejmě, ale mají tu dost těch vojáků, nebo dost celkově všeho, tady mají tu všude věže, dost vesničanů. Se potřebuji stáhnout pryč od těch střílecích věciček, hele, tady nějaký troubič. A zničíme jim tohle. Jo, naložila populace, takže aktuálně nic dalšího nevyrobím. Ale já tu mám nový centrák, který si půjdu akorát zabrat, takže to mi dost pomůže. Pozor, nějací mrazivý obři. A tady už máme nové jednotky. Co mi ty jednotky nevylepšily, je to nějaký divný. Jo, já nemám zlato, proto se to nevylepšuje, aha. Tři nečinní vesničani, ty zrovna těžili asi to zlato a proto to zlato nemám, co? Máme další relikvie, co umí tahle ta.
těžké katapelty, poškození. Nevím, co jsou katapelty, ale asi to bude něco, co se bude hodit. Bych tak uhod. Tak, tady máme bránu toho růžovýho, který nás tady čeká jako další zoupeř. Ale to pro nás není zase takový problém, důležitě jsme sejmuli tohodle. Zničíme tady všechny ty políčka, ať to tady neprudí. Tak, tady si těžíme dřevo, no. Si můžeme těžit dřevo pro mě za mě. Tady si vezmeme tu relikvi a doneseme si ji semhle. Zničte ty pole. Tady ten barák, tak. Máme trošku málo zlata. Zbytečně možná těžíme moc jídla. A mohli bychom poslat dalšího týpka na zlato, nevím. Stejně tak se dřevem možná těžíme až příliš. A koukám, že tady je zlatá hrouda, na kterou jsem úplně zapomněl. Zapomenutých 6000. To není úplně málo. Tak ještě posledních pár políček, já to chci prostě všechno zničit, abych na mapě tady neviděl červenou barvu, protože potom se vždycky leknu, je tam nějaký nepřítel, něco jsem tam zapomněl nebo tak, a ono ve skutečnosti tam nic není. Hodně nových jednotek. Je potřeba je vyupgradovat. No a můžeme pokračovat dál, tady jsme hotoví, ne, tady ještě jedno pole, ne, dvě dokonce. Tak mám menší tohle teda, to se teda asi ničí tímhle, jestli to dobře chápu. Ale jak tam dostanu ten vlastní chrám, jako máme tam teleportovat? Jo, počkat, možná tímhle? Jo, a tím ji posunuji nám tu budovu, aha, dobře. Počkat, můžu teda portovat všechny svoje budovy. Oh, tak tohle se nepovedlo. Tady mě obešli nějak, jak jsem byl vpravo, tak prostě oni šli tady kolem. A musím tady teď řešit docela nepříjemný problém. Já už se vracím, ale bude to chvíli trvat. Ale dobrý, stihlo se to tady asi udržet akorát, než se vrátím, takže pohodička, teď akorát sejme. A jestli teda můžeme všechno teleportovat, tak to teleportujem. Nevím, jestli to jde jenom jednou nebo víckrát. Jo, ono to nějakou dobu trvá, nevím, jestli to stojí nějaký extra suroviny, ale tak chci ty kasárny tady, že jo. Teď si všechny kasárny přesuneme sem dopředu. Asi je dobrý, bych tak tipnul, jak se na to teď koukám. Mít u toho ty jednotky, které vám to hlídají, ty budovy. Aby vám to nechcíplo, než se tam stihne přesunout. Chrámu budeme potřebovat o hodně víc teda, ale to nevadí, nebo no, můžeme je rovnou postavit. Potom je tam naportíme. Asi takhle stačí. Jo, už jsou tady zase ty nepřátelé. Tak, až na ten palác. Ne, i ten palác, my zůstali všechny na klávesových zkratkách, takže jsem si to jen obnovil. Hele, tady to vypadá, že mám větší dostřel než ta věž, to je funny. A nebo na mě možná střílí a mě to přebije ta moje regenerace, nejsem si jistý, ale spíš to vypadá, že jsem měl větší dostřel na lučišníkách, než oni na obraný věži. Jdeme zničit tu bránu a jdeme teda pušovat dál, tady máme nějaký ty nový hliněný vojáky. Jo, když nějak umře, jak se z ní stanou tady ty malí hliňáčci. Tady jsem asi dřív těžil dřevo. Můžeme mít dřevo těžit třeba sem. Pozor, se nějaký mražáci. Jo, a já potřebuji udělat ještě jinou věc. No, nejprve to asi dobijem, to bude nejjednodušší. Dáme tohle, to by mi mělo zmást ty jednotky, když začnou útočit sami do sebe, takže to mi tady je docela jako bonus do startu, chvíli prostě on si tady ubral půlku HPček a ability sám na sebe. Tož samozřejmě pomůže. Ten centrák je nepříjemný, asi nejdřív zničíme ten. Nebo nejdřív tu zničíme tu kasárnu. A tady zadu na mě nechodí vojáci. A teď zničíme ten centrák.
A ty budovy dokážu ničit docela rychle, takže to by mělo fungovat dobře. Nikdo tady není vyupgradovaný. Attack move. Pozor, tady je dost obrů. Tak a já potřebuju tohle spotnout ten temple, takže musím být těsně pod ním asi. A dobrý, dobrý, tady je to v pohodě. To držím na attack move. Ty má nějaký domy začleněný do té hradby, nebo je to tak pěkně postavený, aby to vypadalo, že to začleněný. To mi docela líbí. A tady mám někdo ještě nastakovaný nějaký jednotky na výrobu, nebo se mi nic nevyrábí, teď nevím. Asi se nic nevyrábí, to nevadí. Tak, já tohle potřebuji tímhletím zabít. Ono se to postupně jako dekonstruuje a mělo by to zmizet a vrátit suroviny tomu majiteli. Což to mi je docela jedno, jestli mu to vrací suroviny nebo ne, samozřejmě. Ale já můžu vzít ten svůj temple a portnout ho takhle nahoru. Zároveň vezmu ten svůj normální temple a portnu si ho někam asi sem, ne? Nebo asi není potřeba. Ale za chvíli zase přeportím ty budovy dopředu, abych je měl, jako tohle je strašně silný, že si můžete portit budovy a posouvat vlastně svoje domácí budovy sebou, jak pušujete prostě frontu vůči nepříteli. To je docela dobrý. Tak, potřebujeme ještě tady ten další spotnout. Ale tady chci hlavně postavit centrák, abych měl víc populace. Zničili jsme všechno důležitý. Protože asi jo. Hele, tady je relikvie. Dobře, karavanu, no ty nepoužívám, ale klidně to pak použiju, to taky dekonstruujem. Tady jsem se těžil co, zlato jo, tak je posuneme sem. No tady to šlo teoreticky rozstřílet, ale to vůbec nevadí. Tak, další temple hodíme sem. Tak, takže ještě nějaký domečky, ty mě úplně nezajímají, nepřítel by měl být schopnej, no chtěl jsem říct chodit jenom tudy, ale ono tady těch cest, kudy ten nepřítel může chodit, je očividně zrovna docela dost v tomhle místě, takže tady těžko říct, asi jsem spawnu další temple někam, no nechtěl jsem ho dávat úplně sem, aby mi ho nezničili, ale někam jinam moc nejde hodit, tak ho dáme sem. Jsem ještě pořád možná nevylepšil všechny ty vesničany na ty hrdiny. Takže to ještě dodělávám. Tady těžím dřevo, jo? No, to je asi dobře. O, oranžový, dobře, tak jdem proti oranžovým a doufám, že na nás tady nikdo nezautočí odsud. Můžeme se to pojistit a uděláme tady radši bránu. Aby se neřeklo. Takhle. No, mezi nimi tady budeme pokračovat teda v nějakém puši. Oranžový zatím vypadá docela slabě, takže těch bychom se asi bát nemuseli. A já nevím, no tak já si rovnou ten naportuji ty budovy až někam sem. Tady někam prostě takhle doprostřed, teď máme někde vepředu a můžu dělat vojáky teda nějak normálně v tom útoku. A tady teda není žádný další centrák, ten byl ale tady a já můžu tady vzít toho vesničana, dojít si pro tu relikvii, vrazit si sem. Jo, a tady můžeme tohle udělat a klidně si to i vylepšit. A tady hned další relikvie, hele. To v ní je pěchota, větší odolnost vůči útokům hack. Proč ne? Máme nějakou populaci, takže já nevím, co chceme úplně dělat za vojáky, nějak to nakombinujem. Chtěl dělat tyhle, ale teď nějak jako jsou trošku nedostupný tím, že tohle ještě není postavený. Střelců máme docela dost, i když mohli bychom dodělat ještě nějaký střelce, nevím jestli úplně lučišníky, ale můžem. Oni jsou docela dobrý, tohle je docela dobrý, máme všeho docela hodně. Mohli bychom dělat i další satyry teoreticky ještě. A na to nevystačí populace, na všechno co jsem tam naklikal samozřejmě. Ale za chviličku si zase navýšíme, tady další centráček. Takže tam rovnou můžeme jít, se mrknout. Jestli to jde normálně obsadit, nebo jestli to nějak nepřítel extra hlídá. Nevypadá to. Co ale to vypadá, tak to vypadá, že je tady další
relikvie zlepšující rychlost hrdinů. Zrovna to vypadá, že to je další nepřátelský území. Zpátky, hoši, zpátky, zpátky. Budem pušovat, ale ne hned. Tak, tohle vylepším. Tady si nesu tu relikvíku. Tady jdu dělat tohleto. Dobrý, máme tu vojáky, můžeme pušovat. Je tam hodně vojáků zraněných, ale to jsou ty, kteří se neumějí léčit. Ten zbytek se léčí. To je strašně, jako mě to strašně vyhovuje ta pasivka na léčení vojáků, protože když takhle dlouho pušujete, tak vám se furt léčí ty sami vojáci a můžete je používat dlouho. Zatímco, když to nemáte, tak vám prostě furt umírají, protože prostě postupně ty HPčka ubývají v tom útoku. Samozřejmě dá se to řešit tím, že máte třeba tu, u těch Severanů, že tam ty Valkýry, u těch Egypťanů ty prísty, různě si to healujete. U těch řeků tam to jde healovat nějak u těch chrámů, ale to není zas tak příjemný. Ale tady to, že tam to prostě healuje jen tak pasivně, když nic jako neděláte, to je úplně cool. Tak, tady je další satyr. Tady taky máme nějaký další vojáky, koukám. Tady vám umírá docela dost v tom útoku teda. Mě tady furt přicházejí nějaký další vojáci. Tak, prokopeme to tudy. Tady nás zde nějaký horský obr. A jo, my máme další populaci, proto se nám vyrábí další vojáci, jasně. Nevím, uděláme nějaký tyhle, nějaký tyhle, nějaký tyhle, nějaký tyhle. Nějaký tyhle, prostě takovou všeho, chuť všeho. Jo, tady se teď úplně nedal pozor a je tu docela dobrá bitka. Je tady další relikvie, těch relikví je tady fakt mega. Skvělý, já jsem tady nezničil tu bránu, takže jsem tady trošičku loknutej. Tady ničím fortu, nějaký ztráty tam jsou, ale toho mám tolik, že to není problém. Jak mám hodně těch satyrů, dokážu i docela efektivně ničit budovy na dálku. Tak, tohle zničíme. Jsou rovnou dvě relikvie. Relikvie je tady fakt mega. Tak. Kde pak to jsme? Tady jsme. Vezmu jenom ty satyry. Máme jich 13, ještě zautočím na věž, jak rychleji zabíjej. No, jako... Teď se vezmu lučišníky a ty pošlu na tu druhou věž, jo? No, taky to není to tak špatný, to oni jako většinou střelci jsou špatný proti věžím nebo budovám. Jako ve strategických hrách, tady mi to zase tak úplně nepřipadá v tom případě. Vylepšíme je, satyra přidáme k jednotce. Zapálil jsem to, upálil jsem to asi jo, tak zabít. Nevím proč nejde, jo, ale to tady není průchozí, tak to jsem netušil, já myslím, že tady je prostě rovnej průchod. To jsem se teda řádně sekl. V tom případě, kde je ta relikvíka? Tady. Už ani nevím, co ty relikvie všechny dělají, ale to nevadí. Prostě jenom sbíráme, co dělají, to už tak jako na tom nezáleží. No a tyhle postouváme rovnou sem udělat další. Tutu. A tady to asi průchozí, ale bude k těm našim branám, bych tak typoval. Tady nám došlo další zlato, nevadí. Tady dřevo. Dá se vidět, že tady to spálený dřevo? Asi jo, jenom to má jedno HPčko. To je skoro uhořelé dřevo. Tady je ještě jeden jejich tempel, ten by byl dobrý zničit, nebo se nám tam objeví nějaký obři, který nečekáme. Nosíme ty relikvie, aby to stihlo donést než ten klášter transportu. No a jdeme tudy, zatím asi ne, já nevím, jak můžeme moc daleko, musíme tohle zničit. Protože to jsou nějaký bouřky, nebo co? A ty přestanou tím, že já nahoře postavím ty svoje kláštery, chrámy. Ne, tak... Jo, tady nějakých území, tam hned půjdem. Třeba to ještě, aby donesli ty relikvie, to se povedlo. Transportujeme to sem. Jo, když to transportuje, tak všechny ty relikvie se z toho vyndají. Oh shit. To jsem netušil.
Tak to je hodně nemilý. Tak musíme to udělat nový chrám, nebo dva, nebo já nevím kolik, kam nanosíme ty relikvie. Už asi nestihneme, ale tak budeme bojovat bez těch relikví, ono je to stejně jedno. I když... Nebo to je jedno, bez relikví klidně bojovat budu, ale... Já chci ještě jednou si přesunout ty budovy sem. Protože tady už asi odsud budeme řídit ten finální nějaký push. Jako ono by možná šlo chodit tam zleva, teda zprava, tady doleva odsud a tudy, já nevím kam to úplně přesně vede. Tam ještě jdu možná kouknout něčím. To se mi to nechce povolit někam umístit, protože to asi není prozkoumaný, takže já tam musím dojít. Jdeme to tady těma prozkoumat, co se tam nachází. Tady teda ještě překopírujeme tohle sem. A bylo by dobrý tady mít aspoň jeden chrám, takže kde je chrám? No, můžeme jít klidně tamhle, to je mi docela jedno. Máme ještě populaci na to, abychom udělali další vojáky, takže toho klidně využiju. Vůbec nemáme jízdu, ale tak já si nemyslím, že ji potřebujeme, takže pohoda. Tak a tady potřebujeme mít 5 vesničanů sem. A jednoho sem. Aby mi sem přinesli ty relikvie. Tady jsem našel akorát těžiště zlata, tady nic dalšího zajímavého není. Tady teda to zaměř na místo, kam dopravíš všechny své vojenské jednotky. Tak jako si se můžu teda dopravit sem nahoru. Asi se tam půjdeme normálně probojovat. Počkáme ještě, až se nám naplní ten populačák. To bude chvilička. Tak, tady vezmeme ty relikvie. Já jsem si říkal, že s těma relikviama nebude problém, když se portnu, a doufal jsem, že se portnou s tím templem. A to jsem doufal špatně, takže... Nevím, proč tady tyhle dvě zůstaly. Jo, ne, je to hrdina. Jo, mě se tam nepodařilo nakliknout správně, OK. Tak počkáme ještě až to donese zpátky, zatím se tady vyupgradujeme jednotky. Dobro. Takže armáda je ready a můžeme vyrazit. Docela solidní armádička. Řekl bych. Já se trošku rozdělím ty těžíče těch svirek. A jdeme. Proč mi hoří ten můj tempel? Já, oni po něm stříje balistou, to od nich teda není hezký. O, tady mají ty kladivo, ty jsou dobrý proti mýtickým jednotkám, ale já tu moc mít. Já mám mýtické jednotky na dálku. Jo, mám tam na blízko nějaký ty hliněný, ale ty tam byly spíš jako doplněk. Jinak já mám ty hrdiny a tam je moc nepomůžou ti vousáči. Tak, dostaneme nějakou dostatečně destruktivní sílu velkou od Odina, protože jinak se tohle nedá zničit. Tak tu máš. Jo, pěkný. Jo, já to můžu střílet ze spoda ještě, jo. Takže vyhráli jsme, stačilo se sem prostě probojovat a smahnout to. Takže to bylo docela pohodička, nebylo to nějak těžký. A příště nás bude čekat 5. úroveň starověké relikvie. Mezitím Atlantané útočí na Egypt, aby si vzali něco velmi důležitého od královny Amanry. Takže oni ve stejnou chvíli, půlka z nich šla útočit na Severany a půlka na Egypt. Zatímco Egypťani i Severani přijeli do Řecka pomáhat Řekům. OK. Docela dobrý plán, uvidíme teda příště, jak se nám podaří nebo povede proti Egypťanům. Pro dnešek to bude teda všechno, já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu určitě rád, když příště zase dorazíte na pokračování. Zároveň budu rád, když mi tady zanecháte nějaký ten like, nebo případně napíšete nějaký komentář. Můžete určitě nechat taky odběr na kanále, pokud ještě nemáte. No a kdybyste mě chtěli podpořit nějak dále, můžete se stát i členy kanálu. Já se na vás budu těšit příště a do té doby ahoj.